Šarazečajáte. Vrocno po týrte jsem šel. Tady je Andry. A já vás srdečně zdravím a vítám vás u Šarazu Rejahent na měsíc listopad. Málem jsem zapomněl, že ho mám točit. Tak vlastně k němu zasedám teď ráno po probdělé noci. Takže nemám takovou energii, že bych tady chtěl jakoby předávat nějakou velkou moudrost. Šířit velký světlo. A tak. Takže jsem se tady jenom tak jako... tak jsem se tady vlastně karty, které bych mohl použít k tomu věštění. A říkám si, co je pro mě teď jako nejdůležitější. V prvé řadě, a než se pustím do výkladu, tak bych chtěl jenom zmínit, že jsem udělal drobné změny, co se týká výkladů karet u mě doma. A jsou to opravdu jenom drobné změny, i když si myslím, že někoho mohou překvapit. Jednou věcí z těch několika je, že jsem přestal přijímat dary a nechci to jako vysvětlovat, protože to logický důvod nemá, jenom cítím, že za výklad si říkám určitou částku a není potřeba to doplňovat dary. Takže žádám všechny ty, kteří přichází, aby nic nenosili. Ať už se jedná o květiny, nebo se jedná o knížku, nebo o jinou maličkost. Já myslím, že jsem se nechal obdarovávat dost dlouho. A teď přichází čas, kdy vím, že můžu požádat o to, abyste mi dary nedávali. Zkrátka, za svou práci si beru nějaké korunky ve formě finančního daru, takže nechme to tak. Jo, a já to cítím, že tak to je v pořádku. No, co tu mám dál na srdci? Druhou věcí je, že jsem si říkal, že po letech přejdu k vykání, než bych chtěl vykat vám teď a tady na YouTube, to ne, ale v osobním kontaktu mi to teď přijde adekvátnější. Mám pocit, že se tím totiž nějaké věci vyjasní sami od sebe. A co ještě? Ještě něco? Asi takhle. Tak. Šarazu Rejahent by nám mělo povědět něco o tom, jak se dostaneme na své srdce v průběhu listopadu. No, co nás vlastně může od něj odvádět a naopak, co nás k němu může přivést. Je to jenom taková jakoby jako téma toho výkladu, ale nejdu za ním slepě, jako nebudu se ptát karet na tyhle konkrétní otázky. Zkrátka, karty zamíchám na listopad, ale hledejte v tom tuhletu nitku. Jako první mi chodí přizvat Anděle Hvězdného Avalonu. A když je teda už budu míchat, to je, takže to padá.
Když už to tady budu míchat, tak pojďme si říct, že Hašamanar Freča Ahva Freča Ešrk. Drak v andělu, anděl v člověku. Tak. Omagaháš, který je o hojnosti. Tak nevím, co dělám špatně tady. Tak, o hojnosti. Snaž se o otevřenost s druhými lidmi, nebo snaž se o otevřený vztah s druhými lidmi. Nelpi na nich, nelpi ani na situacích, odstřihávej šňůrky a chovej se k druhým jako k památkám. To je v podstatě jasná informace. Spojuješ se s vyššími úrovněmi duchovních světů, získáváš pro sebe hojnost. To je v podstatě taky jenom čistě informace. Já v tomhle cítím nic překvapivého. Jednak protože Momagaháše jsme už v minulosti vytáhli nesčetněkrát, ale nechodí mi teď tu informaci rozebírat. Možná v průběhu se k ní nějakým způsobem vrátím. Chodí mi vzít tarot pana Rohlíčka, který by mohl trošičku poukázat na to, v jaké oblasti můžeme energii toho Magáše pozorovat. Páže mečů. Chodí mi říct nějaké si cíle vědomosti. Jo, tam, kde jsem cíle vědomý, si můžu uvědomovat, že mám větší tendenci se na ty lidi vázat. Na nich nějakým způsobem pět. Tam, kde mám ambice, tam, kde mám nějakou touhu něco dokázat. A tím si ale mohu cestu k té hojnosti jako uzavřít. Tak. Jak nahoře, tak dole. Božská mana, princip nahoře. Princip dole. Západ slunce. A strhání květů sakury jako syntéza, výsledek jako příroda především. Dobře, beru to jako informaci zase. Padlý anděl. Asi vám nejdřív vytáhnu ty karty nebo co. I když zase u nich mám jakoby pocit takové, jako, že u nich usnu. Že nemají na mě efekt ty karty, jakože probuď se, Andri, začni něco konečně vykládat. Ne. Martin. Padlý anděl Martin, který se tak trošku jako skrývá, nevyjadřuje se jasně, nezaujímá stanovisko, má strach z odhalení, žije zkrátka jakoby v malém světě strachu. Jednu kartu truchlení asi vytáhnu, co? Tak tu máme všechno. Pohřbít něco. To světlo mě tady štve. Pohřbít něco. Ani mi nechodí zkoumat, co? Není to podle mě vůbec důležitý. Něco. Ani vy sami to nemusíte vědět. Jako, když se vám to ozřejmí, proč ne? Musím se koupit nějaký stran na mikrofon. Tak. A jako poslední vytáhnu vznešený osudy obyčejných lidí. To jsou mě nový kartičky, nevím jestli
je znáte, co dostají na The Gamecrafter. O, vyšel Matcha s Kitakami. Pojďme se na ně podívat, Matcha s Kitakami. Chtěl bych se říct celý já, ale nejsem to já. Matcha vlastní pole a zahrady, malý palác s kouzelnou studnou, avšak kdyby přestal mluvit, přerušil intriky, byl víc pokorný a vděčný, mohl by užívat toho, co má, od rozličných nefritových šálků na čaj po smaragdové náhrdelníky. Když byl chytrý, aby vše shromáždil, měl by být chytrý, aby si to také užil. Tak to je poselství a Matchi s Kitakami. Že si ho můžete pořádně prohlídnout. Tak. Jsou moje milované manga kartičky. Tak. Takže to by byly vytahané karty a teď jako co z toho, že jo? Jako karty výmluvný, já se na to naladím. Nevím, první, co mi chodí tady u toho padlého anděla Martina je, že tady už jako může někoho omrzet, se pořád skrývat. Že to je jakoby karta, která sice jakoby konstatuje, jo, tohle je kvalita toho padlého anděla, ale vlastně mě už to může nudit, se skrývat, nebo mě to může vysilovat, unavovat. Že tam ani nemusí být vlastně nutně ten strach. Že to je spíš energie, mě nebaví předstírat něco. Mě nebaví něco schovávat, mě nebaví žít podle morálky, mě nebaví tamto. Že vlastně pod tou kartou, jako kdyby jste schodili se sebe strach, že na vás někdo něco odhalí. Že to vlastně jako na sebe odhalíte dřív, než to o vás někdo druhý řekne. Je to vlastně karta doznání se ze svých chyb, je to karta, kdy si sypu popel na hlavu, je to karta... Mě chem chodí, že to je vlastně jako nějakým způsobem pokání. I když samozřejmě pokání má jiný kvality, než... že to pokání mi tady přijde jako součást tohohle procesu, ale není to... že to doznání je součástí mého pokání. I když mám dojem, že když bychom vzali ten význam slova pokání, tak to není o tom vlastně. Jo, že to, že se z něčeho doznám, že se už nechci něčím zabývat, že už se s tím nechci jako, že už tím nechci ztrácet životní energii nějakým popíráním, nějakým schováváním se, tak vlastně tím se dostávám do energie nějakého si pokání. Že to je prostě nedílnou součástí toho procesu. Že tam může dojít ještě k nějakému pročištění. A tam je k tomu tahne ta druhá karta, že příroda především, že vlastně se tady hovoří spíš o nějakých přirozených jako instinktech nebo přirozených věcech. Tak jako slunce zapadá, je to vlastně přirozené. Jo, že to, co jakoby schovávám, je vlastně něco velmi, velmi přirozené. Trhání květu sakury jako princip, jako syntéza je vlastně mým cílem v tomto procesu. Není někoho šokovat. Mým cílem je uvrhnout se do nějaké meditace. A pohřbít něco je spíš vyjádřením jako odevzdáním slabosti. Já pohřbívám své slabé já. Zřejmě. Jo, že tak, jak předtím jsem tam neviděl ten význam, tak teď ve spojitosti s těma kartama
mě to odkazuje ke slabému já. Slabému ne ve smyslu... méně odvážnému já. Ne, že by to slabé já bylo špatné já. Jenom prostě už neprospívá mi v tuto chvíli. A i s tím má co si společného ten mača, protože mača touží potom být exponováno. On vlastně tvoří svůj poetický svět, ve kterém žije, ale realita mu vlastně tak jako uniká. Jo, to je to, že měl by být také chytrý, aby si to všechno také užil. Ale on si neužívá jenom nefritových jako šálků, to je to vnější zdání. On sice jako na kartě žije v krásném jako půvabném světě, ale vlastně má také své jako potřeby, ty lidské. Jo, že pořád ta karta představuje vznešený osud obyčejného člověka. Ten obyčejný člověk je z masa a kostí, to znamená, mača projevuje sám sebe ve své přirozenosti a vlastně jeho touha potom, aby něco bylo exponováno, vyzrazeno, je vlastně odrazem jakoby touhy žít v pravdě. Že z nějakého důvodu si myslí, že jeho život, jeho projev, jak on se projevuje ve svém světě, není adekvátní roli, kterou hraje v tom světě. A vracím se teď k Momagahášovi. Chovej se k druhým jako k památkám, protože už zapomněl, že jsou tu stále ještě nějací lidé, nebo že je tu stále nějaká energie, která je úctivá, která se nevysmívá, která neznevažuje. Že možná uvěřil v to, že ambicioznost, zdravost druhých lidí je vede jakoby k morálně počestnému životu, který je určitým způsobem přetvářkou. Vlastně mača, jako kdyby hrál i tu hru s nima, ale on prostě jenom zapomněl, že lidé mají svoji přirozenost a když mača, potažmo Martin, projeví svou přitažlivost, teď mi došla taková vzájemná souvislost jako těch dvou karet skrz jména, že se vlastně jako kdyby hovoří o jedné a o té samé osobě. Když si mača dovolí svou přirozenost, tak přirozeně z jeho života odplují ti, kteří už nevyhovují jeho nové skutečnosti, ale zároveň tím vlastně utvoří nový okruh přátelství. A když ne okruh, tak minimálně takové korýtko, kterým jako kdyby plujou společně jako rybky. Nevím, proč mi to tentokrát u toho Momagahaše přijde tak příznačné, jako by ta stříbrná vlnka s černými okraji. Ještě mi chodí zjít ten Endralon tady a podívat se, co se tam víc píše k Momagahášovi. No teď by to tady určitě celý skotí, no tak to nevím teda. Já jsem se tady dneska právě moc nechystal, chtěl jsem to natočit jen tak jako mezi mezi sezením na trůnu s vetřelcem a mezi spaním. Dotočím a půjdu spát. Po neprospané noci. Jo, 28. Vydal, tak se to tak krásně otevře. Pojďme se podívat na jeho symbol. Tak, když si ho překreslíte, můžete se spojovat s jeho moudrostí.
Píše se zde. Zřejmě tu dochází k přestavbě mimo vaši vůli, mimo vaše zorné pole. Musí se také přeskládat určitá materie duchovní. Když to takhle řeknu. A já, když to teď čtu, tak vím, že jsem to teď nedávno čet, nevím kde. Jestli ne náhodou v minulém šerozvěžahinte. Matrice se musí přepočítat. Tak, jak pracujete sami na sobě, tak se něco mění. I v těch duchovních sférách. A aby se měnila vaše realita, je třeba se od toho trochu odpoutat. Dobře, co dál? Když požádáte Momagaháše, pomůže vám odstřihnout čňůrky od lidí, na kterých nemáte lpět? Není to energie jako u archanděla Michaela, je to trochu jiný druh stříhání, je to spíš jako tvorba účesu a kvalita, kterou naplníte ve vše vztahy k druhým lidem, je, že se na ně budete dívat jako na ty paměti hodnosti. Teď tady je hodně zajímavý popis toho těch paměti hodností. Představte si to, jaké to je. Jak to máte s paměti hodnostmi. Chodíte se na ně dívat často? Obdivujete je? Dotýkáte se jich? Lpíte na nich? Nebo si jich prostě jenom užijete o víkendu a pak se vrátíte z výletu domů? Takhle nějak byste teď měli přehodnotit své vztahy. To je báječný recept, jak nemít žádná očekávání. Takže je to vlastně o úplném odpoutání se od svých očekávání, což mi připomíná, že jsem dával do členské sekce video, jak ohýbám žice bibličky, no že? Někdo mi napsal. Jestli to není podvod. Mně pak došlo, že vlastně jsem do toho videa střihnul, že to tak může, že se tak může jevit. Ale já říkám, o co vlastně šlo, jako že vlastně nešlo o ty vidličky, nešlo o ty nože, nešly. O to nejde, jako, že vlastně šlo o to, že pro mě je to léčivý, ten proces, jo? A protože se vlastně tím učím odpoutávat. A já se vždycky uvědomuji, jak snadný je se vlastně zacyklit do očekávání čehokoliv, jako od sebe samotného, že tohle dokážu, že tohle zvládnu. A teď vlastně, jako kdybych měl aplikovat naopak úplný protipol, což může rozčilovat spoustu lidí, kteří jako si věci plánují a mají v věcech jasno, jak to mají udělat, jo, jak by se to měli udělat i vy. Jo, může se stát, že tenhle měsíc prostě budete štvát všechny ty zákonodárce kolem vás. Jo. Jsou takový ty lidi, kteří prostě mají pocit, že byste měli žít podle nich. Podle jejich morálních hodnot, podle toho, co si oni myslejí, že je pravda a tak. Takže asi v tom rozčísnutí těch vod mezilidských vztahů dojde k tomu, že se vlastně odpoutáte od těch morálně bohabojných lidí, já nevím, bych to jinak nazval, no. Pro který prostě nebudete nikdy dobrý. Teď vždycky na vás uvidí nějakou mouchu. Ze setkání s nimiž vám zbyde vždycky pachuť na jazyku. Za jednu věc se vám omluví, 10 jiných věcí vám udělají. Prostě úplně... To asi máte pustit. Jo, jste bez úkolu, nečeká vás žádný chyták, nedostáváte recept. Všechno je v pořádku z vaší strany tak, jak to je, takže vlastně tady není žádný úkol. A já z těch karet mám ten pocit. Není tu žádný úkol a máte si užívat něčeho, jako je osobní svoboda. To je prostě téma měsíce. Listopad je to hledání cesty k osvobození sebe sama, takže pro někoho to je proces, jo. Ale protože tady působí ta božská mana, je to o přírodě, která se projevuje i skrze nás, je to o... Ještě si tady vezmu pomoct tu kartu. O té meditaci. Zkrátka, jenom to bude přicházet, tak to nechávám skrze mě prostě proudit a já se tím spojuju se zdrojem. Já tam mám prostě důvěru, že se vesmír postará. Není to házení flinty do žita, není to přehazování odpovědnosti na vesmír.
Ne, já mám tichou důvěru v to, že věci tak, jak se dějí, tak, jak se odvíjejí, jsou v pořádku, i když se teď nejeví, že by my byli nápomocní. Je to přijetí jakoby veškerých jako aspektů té skutečnosti. Proč? Pohřbil jsem něco. Pohřbil jsem možná i staré způsoby svého bytí, svého uvažování. A možná si teď říkám, ty jo, mě to vůbec nemyslí. Ale co když já jsem se vlastně dostal do toho stavu trhání květů sakury? Co když už jen tak jakoby bezděčně jdu v meditaci a už mi tadyhle nic nerachotí v hlavě jako dřív, nějaký motory a šrouby a docela a plány a představy a ambice a vize a teď tam možná najednou jako ticho, že mě to může jako šokovat. Nebo možná ticho, možná mě šokuje, že tam je prázdno, až jako vymeteno. A mě to může překvapovat, a co teprve druhý lidi, ty z toho můžou být úplně urodiví. Ale to už je jiná věc. My se nebudeme starat o druhý, my se budeme starat sami o sebe. Tak vám budu přát, aby ten měsíc listopad proběh tak nějak v poklidu a abyste se drželi nějakého svého vnitřního jakoby přesvědčení o své pravdě, abyste se zbytečně za nic nestyděli, abyste se zbytečně jako za něco, za někoho neskrývali. Buďte k sobě upřímní, neříkám, volejte svoji pravdu do světa, není to teď o žádných velkých jako slovech. Zkrátka uveďte jenom do pořádku svůj život. A to, co jste budovali, je potřeba si také užít. Užijeme si málo, pokud žijeme přiškrcený moralistický život. Takže tak. Mějte se krásně. Krosopoty DSM Shop.